Vítám vás u dalších zpráv na Rádiu Mix. V Ostravě došlo k hromadné nehodě 10 nákupních vozíků. Zároveň upozorňujeme, že kdo nechá odstavený nákupní vozík u regálu, bude mu bez upozornění odtažen. V Pardubicích policisté čapli svého šéfa. K této události došlo zcela nečekaně v brzkých ranních hodinách. Krádež králíků v Králíkách. Ušáky odcizil v noci, ale i tak byl zachycen kamerovým systémem. Další zpráva z regionu. Policisté vědí, kdo vzal okap z mědi. Celkovou škodu 86 kč pachatel uhradil. Policisté museli v podvečer krotit mladíka, který se právě dozvěděl, že bude otcem. Muž totiž samou radostí praštil hlavou do stromu, který ránu samozřejmě ustál. Za to nastávající otec nejenže začal krvácet, ale ještě musel platit pokutu za buzení veřejného pohoršení. Ženu okradl o telefon a peníze zloděj zvrhlík. Telefon měl být údajně pěkný v černé barvě, funkční s fotoaparátem a kamerou. Neznámý pachatel poškozené odcizil tyto věci z podprsenky. Na závěr zde máme test na udržení hladiny šílenství. Během polední přestávky se posaďte do svého zaparkovaného auta, nasaďte si sluneční brýle a měřte fénem na kolem jedoucí vozy. Sledujte, jestli zpomalí.